předsedající výboru pro justici Ondřej Zeman při společném zasedání s výborem pro národní bezpečnost prohlásil, že republikáni mají zvednout své správné americké hlasovací štítky a demokraty své nesprávné. Výrok mezi kongresmany vyvolal poměrně velkou diskuzi. Pane předsedo, nedošlo ve vašem případě k nějaké dezinformaci? Tak to se rozhodně nemyslím. Víte, v politice je základ mít nějaké správné vztahy, mezilidské vztahy. A já si myslím, že k demokratům se musí přistupovat tvrdě, jelikož to jsou levicoví radikálové, kteří ničí tuto zem a kteří ničí samou podstatu a esencialitu toho, co se snažíme v Americe vybudovat, a to je svobodný a silný stát. Dobře, nicméně nemyslíte si, že tento výrok nějakým způsobem ohrozí vaši funkci? Tak to se rozhodně nemyslím. Já si myslím, že politici mají říkat své názory nahlas a mají je říkat často na základě také toho, že já kritizuji demokraty po celou svou kariéru, tak na základě toho jsem byl zvolen. A já si tedy myslím, že kritizovat demokraty je správné, jelikož, jak jsem řekl, jsou to levicoví radikálové ničící tuto planetu. Dobře, nicméně co voliči? Tak právě to je to základní. Já se zodpovídám svým voličům, a to pouze svým voličům. A mý voliči mě zvolili právě na základě mých výroků, které jsou koncipované tak, že ničí demokratickou stranu, jsem proti nim tvrdý a jsem neústupný. A já si myslím, že mý voliči to ocení a jsou nesmírně šťastní tím, že toto činím. Nicméně nebojíte se, že třeba tímto výrokem můžete proti sobě poslat spíše nerozhodnuté, dalo by se říct, středové voliče, kteří se prostě rozhodují podle toho, co vidí v médiích? To samozřejmě tak může být, ovšem já o nerozhodnuté voliče nestojím, jelikož si myslím, že každý člověk by měl být schopen se politicky správně rozhodnout a já stojím pouze o ty pravé, konzervativní, pravicové voliče. Dobře, ještě poslední otázka. Jakým způsobem reagovali vaši straničtí kolegové? Stále za vámi? Mí straničtí kolegové mě nesmírně podpořili, přišlo mi několik ovací, několik krásných dopisů plných přání, lásky a krásného života po zbytek mého setrvávání v kongresu a všichni se za mě postavili do posledního republikána. Dobře, za The Frozen Times vám velmi děkuji. Já vám také děkuji.